Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Femlar a vítejte u dalšího videa a je to za Minecraftu. Jak už v popisu vidíte, tak se určitě můžete těšit na vysvětlení, dá se říct, jak přežít v Minecraftu. Jak se bude jmenovat? Brgasto... Gastol třeba, to je úplně doopravdy fuk. Seed, tak já nevím, sít je to furt, tak dáme třeba mě, David, Ale moment, dáme velký d. Tak, dobrý, dobrý, dun, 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 survival. A tady se projdeme vlastně jako hlavní kroky, díky kterým můžete přežít. Jo. Je to takový tutoriál pro začátečníky, je takový menší, dá se říct, návod protože ne všichni to už hráli třeba dřív a třeba teď si teprve koupili Minecraft, tak se na to rovnou můžeme podívat. Kde jsme? No, jsme bůh ví, úplně někde mimo. Pro nás je největší základ najít dřevo, což koukám, že se povedlo a musíme ho natěžit. Nejdřív do něj budeme mlátit, jo, takhle. Tak, super. Jo, teď můžu udělat takhle. Jo, to, si, to jsem ale hovada, co si dělal crafting table. To ale vůbec nevadí. Tak, a teď si určitě říkáte, jak jsem to takhle rychle udělal. Jo, je to doopravdy, jak jsem říkal, tohle video je doopravdy pro začátečníky, co se chtějí naučit ten Minecraft. Jo, tak, Nejdřív si nakopem ještě ten nějaký to dřevo, stačí zatím jenom rukou. Tak, vyrobil jsem si tady ten crafting table, který se vyrábí tak, že... No, výborně, ty si ale blbej, Fime. Takhle se přesně vyrábí. Ano, to je ono, tady králíčkové se mi smějou. Dáme si inventář a tady máme takový crafting. Do toho, když si dáme takhle dřevo, tak si z toho můžeme udělat plaňky. Jo. Takhle je vezmem, můžeme si je dát takhle po jednom, což se dělá pravým tlačítkem. A když dáme čtyři a klikneme sem, tak on vyrobí ten crafting table, ale to my zatím doopravdy nepotřebujeme. Teď je pro nás základ, základní nástroje. A ty se dělají následujícím způsobem. Vyrobíme si tyčky, tím, že dáme takhle dva nad sebe, tím se vyrobí tyčky. Tak, teď konc by byla dobrá docela sekera, Jenomže na to potřebujeme ještě další plaňky, dáme si takhle dva a uděláme si obrys sekery. Jo, takhle máme sekeru a jdem dotěžit ještě nějaký dřevo, protože ho budeme potřebovat. Budeme vezmeme to, jako kdyby jsme nemohli najít uhlí v podzemí. Takže se určitě nebojte, zvládneme to, není na tom doopravdy nic, ale vůbec nic těžkého tohle je zrovna takový náhodný strom, není jakoby podstata toho, že musíte mít tenhle červený, může to být klasický oak, může to být doopravdy cokoliv. Tak, tohle jsme si vyrobili a další věc, co si musíme vyrobit, tak je krumpáč. Ano, krumpáč, to je jeden ze základních prostě nástrojů, který doopravdy, ale doopravdy potřebujete. Další věc, kterou budeme potřebovat, tak je meč. A i dřevěný je dobrý, protože když budete chtít maso, tak se tím velmi rychle dá něco zabít. Tak, teď jsme si udělali, dá se říct, základní nástroje. Ještě si uděláme lopatu. To je nám, abyste viděli, co všechno. Tady jako ještě je hou. Dobře, uděláme ještě hou, což je na obdělávání pole. To samozřejmě trošku nedal, že jo. Počka, počka, počkat, já nemám ty nějaký, no to je jedno. Na to teď jim prdím a vezmeme si sebou ty crafting table, když jeden jsme tady mohli teda jakoby nechat, ale to je asi jedno. Tak, a pro nás je hlavní, počkat, já jsem si říkal, proč to tady nepadá, ono tady je ještě nějaký dřevo. To se berem. Tak, teď když se podíváme, tak tady máme slunce, který jde směrem vlastně na západ, že jo, protože tam zapadá. A to znamená, že když přijde noc, přijdou mobové. To mě ještě tak napadlo, máme difficulty klasickou, normál. Pro nás je teď nejvíc, úplně nejdůležitější, aby jsme si našli nějakou díru, kam se skováme. Jo, máme jedenáct teda dřeva, to není moc. A poušt není zrovna úplně nejlepší místo, kde najít ovce a po případě nějaký jídlo. A myslím si, že to bude ale úplně v pohodě. Tak, kudy, kudy, kam, kudy, kudy, kam, půjdeme třeba sem. No, takže jak to vypadá, jak se zase vrátíme. Protože doopravdy tohle je úplně nehostinná krajina. No je to poušť, jo. Tak, Squid, ten je vlastně na černou barvu, to si můžeme jako vzít. Hele. Tady tak Squidu nějak moc, to se mi nelíbí a nezdá. Tak, nic tady zajímavého. Tady to nic zajímavého momentálně není. Pro nás je teď, jak jsem říkal, nejhlavnější najít ovce a ty jsou zrovna tady. Ahoj, aha, super. Potřebujeme jenom tři ty ovce. Jo, vidíte, že v novém Minecraftu, nebo v novém v jedné osmičce, tak už i oni mají nějaký to maso pro nás. Tím pádem je to úplně nejlepší zdroj na začátek. Ty seš co? Ty jsi malý králíček, tak na tebe prdím, protože jsi fakt malý a nemá smysl tě zabíjet. Tak, my teď konc ještě pokácíme nějaký stromy. To je opravdu kvůli uhlí a budeme ho docela hodně potřebovat, protože buď to můžeme večer spát, a nebo můžeme jít proskoumávat doly. A Myslím si, že doly budou určitě zajímavější. Hele, ty jsi velký králík, tebe zkusím zabít. Máš maso, jo. Mm, brr, brr. Tak, ještě tady něco? Pokácíme. No, nebojte se. Čím víc toho dřeva, tím líp pro vás, jo? To jako není nic špatného. Tak, můžeme si udělat už vlastně i provizorní úkryt. Ale... Ještě máme spousty času se porozhlédnout, co se tady děje. A co kde je. A koukám, že tady fakt ale vůbec nic není. Takže nejspíš si už půjdem udělat provizorní díru do země, nebo do země prostě někam, aby na nás mobové pak už nemohli, jako třeba zombíci, skeletoni a tak podobně. A nebo můžeme využít tuhle díru, která si myslím, že nebude tak dobrá. Já se podívám tady nahoru ještě. Je tu něco? Hele, ovečky, super. Jinak ten meč je samozřejmě, i kdybyste potkali třeba pavouka, nebo prostě jakoukoliv potvoru, jo. Bacha na to. Tak, Tady je to malý kouáouíků, jsou korálíci. Tak, dobrá, hele, tady je to docela pěkný. Tady je i výhled, takže tady ještě ovcem, to tak ještě ťufnu. Tak, děkuji. Ovce už jsou v podstatě ukradené. Ovce jako takový už nepotřebujeme. A tady si můžeme vytvořit provi... provizorní díru. Tohle se mi moc nelíbí. Vy asi nic moc neuvidíte. Takže já zkusím dát největší brightness, aby aspoň, jo, tohle je mnohem lepší. Jinak, jak jsem říkal, tohle si nemyslím, že je ideální. Být v díře, protože tam se samozřejmě můžou spawnovat potvory, takže půjdeme trošku jinam. A myslím si, že můžeme být asi klidně i tady. Jo, na kopání hlíny používá, používáte samozřejmě lopatu, je to mnohem rychlejší, jednodušší. Na kámen máte krumpáč, na dřevo máte sekeru. Je to doopravdy velmi jednoduchý. Tak, jak jsem říkal, uděláme si provizorní díru, která může být tak třeba 3 na 3. To úplně stačí a dvě vysoká. Takže si tady uděláme 3 na 3. Zatím nám doopravdy stačí jenom dřevěný krumpáč, i když to není tak rychlý díky tomu. Máme tady crafting table, který si sem můžeme plácnout a díky tomu, že máme cobblestone, tak můžeme díky pravýmu tlačítku takhle vytvořit vlastně jako rámeček by se dalo říct a díky tomu my vytvoříme pec. Tak super. Jo a to je vlastně jakoby už úplný základ, který máme. Aby jsme si udělali lepší nástroje, tak samozřejmě vyměníme vršek místo dřeva, budeme dávat kobl jo, a samozřejmě tohle to může posloužit i jako palivo. Jo, takže můžete to vlastně jakoby i spalovat. Tak, my si teď uděláme ještě sekerku, uděláme si normálně nástroje kamenný. To je už asi to nejhlavnější. Tak, tady už se nám dělá charcoal. To je super. Znamenám si z toho, dá se říct, nějaký dřevo, protože budeme potřebovat lopatu. Jo. Zase úplně to samý, nic těžkého na tom není. Tak, Můžeme si vyrobit i dveře, ty jsou docela taky dobrý, kvůli tomu hlavně, aby na vás pak nepřišli třeba zombíci a tak podobně. Abyste si trošku rozsvítili, tak to se dělá takhle, vezmete stick nebo tyčku, čárkol, což může být dřevěný uhlí nebo i klasický uhlí třeba, který najdete a takhle si ho vyrobíte. Tak a můžete si ho takhle rozsvítit, můžete i venku, aby se vám nic nespaunovalo poblíž, a když vylezete ven, aby vás tady nemohlo moc toho překvapit. Jo, takže jenom takhle třeba rozházet. Tak, jak jsem ještě říkal, tak je dobrý mít postel. A ta se právě skládá z vlny a tří dřeva. Jo, tak šup, postel. A tohle už v podstatě dá se říct, je nejlepší začátek vašeho hraní, protože doopravdy už je to jo, koc, jo, do. tady máme truje dveře. Tak, my dáme samozřejmě sem. Tohle jsou naše dřevěné dveře, vypadají teda spíš trošičku jako, kdyby nás chtěli sníst, ale to nevadí. Tak, jak jsme říkali, můžeme topit buď to dřevem, nebo můžeme i čárkoulem, ale čárkoul nebo jakoby uhlí všeobecně obecně je docela drahá záležitost, takže já si myslím, že tam můžeme hodit klidně nějaký, nějaký ty plaňky, aby jsme si vzali z toho nějaký to jídlo. No a teď konc už jenom na vás, jestli budete spát a nebo jestli budete kopat dál za surovinama. Myslím si, že to není vůbec nic těžkého. Pro, já si osobně myslím, že pro začátečníky je mnohem, mnohem jednodušší jít spát. A to z jednoduchého prostého důvodu. Nespaunou se vám žádný potvory, protože to prostě nestihnou. Není noc. Tak, víte, už jíme. A máme plný život, no život se teprve bude regenerovat, ale máme plný hunger bar, což je vlastně táme hladu v pravodole. Tak, tady se nám to krásně vaří, kuchtí, no a my můžeme pokračovat třeba tady dolů, protože budeme potřebovat další suroviny na přežití, jako je třeba iron a tak podobně, ale to si osobně myslím, že bychom si mohli nechat asi i na příště. Tak, ještě tady počkám na čárko, ne počkám, prdím na to, prostě si tady vezmu dřevo, takhle si naklikám tyčky, prásk máme tady nějaký, Krásný torčky, neboli louče, je na vás, jak si to budete dělat graficky, nebo respektive designově, to už jako doopravdy nechám na vás. No ale tak to by byl asi nejspíš tutoriál, jak vlastně přežít první den, co jsme přežili, nebylo to moc těžký, máme tady dokonce i nějaký seplingy a takové věci, o tom si můžem popovídat určitě příště. No a... Abyste věděli, tak právě mě na tenhle ten nápad, na ten tutoriál přivedla jedna knížka a ta knížka je vlastně dá se říct tutoriál k Minecraftu, jo, takže vzhledem k tomu, že se takováhle knížka i prodává, tak jsem si řekl, že bych mohl vlastně udělat jakoby výtah z toho, co je jakoby nejlepší a na co hodně, hodně se lidi třeba ptají, což je právě třeba jak přežít první den, což se nám povedlo. Ještě jedna taková docela, dá se říct, důležitá věc je, že si můžete třeba přepínat právě takovýhle módy. Tady máte vlastně, dá se říct, souřadnice, jo, to je ten blok tamhle nahoře. Tak, můžeme si to dát třeba takhle, jo, vidíte, že tady vám to ukazuje, že jste na minus 34, 78, minus 82, to je, no, to je blok přímo. Jo, takže to si myslím, že je asi jakoby nejlepší. Jsou to vaše souřadnice, kde máte barák. Pokud si to ne nepamatujete, nebo pokud máte špatný orientační smysl, není se za co stydět mimochodem, tak si to klidně někam můžete napsat. Pokud jste na serveru, můžete si napsat lomeno spawn point. To znamená, vlastně, kdybyste neměli postel, tak ten spawn point se vám udělá tady na té kostičce a když zemřete, tak se sem zase vrátíte. No, ale to už by bylo asi nejspíš všechno. Jinak tady tenhle ten moc je, když zmašnete nahoře, funkční klávesu neboli F3. Jo? Tak lens. Není to nic těžkýho. Ale jak jsem říkal, to by bylo pro tenhle tutoriál doopravdy všechno. Bude vycházet docela málo, respektive bude vycházet velmi pomalu, protože... Nemám tolik času na to, abych natáčel tolik videí, respektive tolik jiných videí, než jsem obvykle zvyklej dělat. Což znamená, že pokud chcete a respektive nechcete čekat na tyhle typy, tak se určitě můžete podívat dolů do popisku videa na takový dv... super knížky, jedna je dokonce trošku tlustší, to znamená, že je tam víc rad typů, jak začít a tak podobně. Dole v popisku máte odkaz, určitě se na něj můžete podívat a teď už vlastně na obrazovce vidíte i jak ty knížky vypadají. No a to už bude pro tenhle ten tutoriál tak nějak všechno. Pokud nechcete čekat, knížky jsou tady a ciao ciao.